Tak já, dobrý den. Vítejte na přednášce k restu a restovským webovým službám. Dneškem teda už skoro definitivně opouštíme tu sekci webových služeb dle konzorcia V3C a jejich standardů. A podíváme se tedy na principiálně jiný typ webových služeb, které jsou založeny na architektuře REST a říká se jim restovské webové služby. Tady tím pojmem restovské webové služby se ale pojí taková velice častá jaksi misinterpretace toho, co to restovská webová služba je, protože těch restovských webových služeb na webu můžete najít kvanta, v podstatě všechno, co nebo to, čemu se tak říká, v podstatě všechno, co nepodporuje SOAP, tak se tomu říká restovská webová služba, ale velice často to žádná restovská webová služba není, jak si ukážeme za chvíli, a je to v lepším případě prostě webová služba přístupná přes protokol HTTP a víc se o tom říct nedá. No ale my tady dneska začneme restem. A co to tedy je? No, oproti těm standardům konzorcia V3C, vlastně REST žádný standard není. REST je jedna disertace jednoho člověka z roku 2000 a popisuje architektonický styl, jak budovat aplikace a jejich rozhraní na základě toho, jak vlastně vypadá webová architektura. My jsme tu webovou architekturu probírali vlastně na druhý přednášce, tuším, kde jsem procházel tu webovou architekturu ze 4 různých pohledů. A bavili jsme se tam o pohledu z hlediska zdrojů, z hlediska zpráv, z hlediska dalších dvou. No a tato architektura je založená na nějakých principech a ze stejných principů, nebo na stejných principech stojí i REST. Ale je to novější věc a dejme tomu jednodušší věc a je to tedy architektonický styl. To, jak se potom ta architektura implementuje, tak to vlastně REST vůbec neřeší. Je to podobné jako u servisně orientované architektury, což je ten architektonický styl, který úplně neřeší, jak se bude implementovat technologicky, a V3C webové služby jsou pak jedna z těch možných implementací, a u RESTu to, co si dneska představujeme pod restovskou webovou službou, tak je taky jedna z možných implementací toho architektonického stylu. Ale je to tedy styl a stojí vlastně na 4 principech. Jednak je orientovaný na zdroje, takže všechno, o čem chceme si povídat na webu přes to API, tak je vnímáno jako zdroj, jako resource. No a tenhle ten zdroj je unikátně identifikován. Zase neříká se, jak přesně, jenom že unikátně globálně identifikován, což potom v té implementaci znamená, že se typicky používá URI, protože to je takový dobrý globální jednoznačný identifikátor. A je taky postaven na bezestavé komunikaci klientu a serveru, tak to jsou V3C webové služby vlastně taky. Znamená to pořád to samé, to znamená, že všechno, co potřebujeme k řízení nějakého požadavku, musíme do toho požadavku dát, protože server si nedrží žádný stav o tom, o té konverzaci s daným klientem. No a důležitá součást RESTu je, že existuje jednotné rozhraní, které vlastně pokrývá mnoho různých služeb a je vytvořeno jednotným stylem, který si pak ukážeme. No a celá ta architektura slouží k tomu, že vlastně to API se blíží tomu, čemu říkáme hypertext. Zase v opakovacím přednášce jsme si říkali, co to je hypertext, že to je text, který obsahuje linky na jiné texty. No a restovské API vypadá právě tak trochu jako hypertext, protože to je API, se kterým když si povídáte, tak ono vám vždycky řekne, kam můžete jít dál, a vy si to můžete vybrat, co můžete dělat za další akce. No a projdeme si teda ty principy. Ten první je ta orientace na zdroje. Z tohohle pohledu je potřeba rozlišovat dvě věci. Jednak zdroj samotný, což může být kterákoliv věc reálného světa, o které si chceme vyměnit nějaké údaje. Čili to může být nějaký člověk, může to být nějaký počítač, může to být nějaký kus nábytku, cokoliv, o čem si chceme povídat, tak to je zdroj a má své IRI, nebo URI. Čili ten identifikátor. No ale ne každý zdroj je něco, co se dá poslat třeba přes síť mezi počítači. Když to bude člověk, tak ten se nedá přenést po drátě. Ale co se po drátě dá přenést, je jeho reprezentace v nějakém datovém formátu. Například
ve formátu HTML, bude to nějaká webová stránka o tom člověku se základními údaji, nebo třeba v datech XML, v ADF, v JSONu, bude nějakým způsobem popsán ten daný člověk. No a tomu se říká reprezentace toho zdroje. Takže se striktně odlišuje zdroj jako takový a jeho reprezentace, jsou to dvě různé věci. No a jeden zdroj může mít těch reprezentací celou řadu v různých formátech, například HTML, XML, JSON. No a ty datové formáty, pojetí RESTu, jsou to samé jako media typy, ty, co známe z registru IANA, těch media typů, co jsou vlastně datové formáty pro použití na webu. Tak ty datové formáty v pojetí RESTu jsou právě tyto media typy a tedy kdykoliv chcete nějaký specifický formát použít v RESTovském API, tak by pro něj měl být nějaký media type. No a protože se chceme blížit hypertextu, který se zakládá na těch odkazech na související věci, tak vlastně ten formát, který je použitý pro reprezentaci nějaké věci, nějakého zdroje, tak musí podporovat nějakým způsobem to linkování. Čili nemůžeme použít libovolný formát, ale třeba HTML a RDF a i JSON, když se řekne jak, tak nějakým způsobem nám umožní se odkazovat na další související zdroje. No a potom ta aplikace, která takovéhle API používá, tak se říká, že místo toho, aby volala nějaké API, tak vlastně naviguje po tom API, protože naviguje stejně jako člověk, který naviguje po webovských stránkách. A to, na co se nejvíc zapomíná u dnešních webových služeb, tak je právě to, že by tam měla být ta část, která nám umožní, když zavoláme nebo navigujeme tím API, tak se dozvědět, kam můžeme jít dál. To často v těch API, která se vydávají za restovská, tak chybí. Zrovna tak často chybí definice pořádná toho datového formátu, který si vymýví ve formě vlastně toho media type. Dobře, takže to máme zdroje a jejich reprezentaci. Druhá věc je ta unikátní identifikace zdroje a už jsem naznačil, že zřejmě proto budeme používat kulíčka. Je to tak. No a my každému zdroji tedy přiřadíme nějaké globální unikátní URI. No a potřebujeme rozlišit ty dvě věci, jak jsme si rozdělili svět na zdroje a jejich reprezentaci, tak potřebujeme i při té identifikaci rozlišovat zdroje a jejich reprezentaci. V případě, že nějaký zdroj je zároveň reprezentací, což může být v případě, že ten zdroj je třeba webová stránka, tak potom ta webová stránka rovnou může být i ta reprezentace, tak pak ta IRI budou stejná, ale typicky budou různá. Čili budeme mít jeden identifikátor pro zdroj, jeden pro jeho reprezentaci. No a další princip je ta bezestavovost. Takže na tu jsme narazili několikrát. Jakou to má výhodu, že jo, když tvoříme bezestavé API, tak je to, že ten server může být jednodušší, nemusí si nic pamatovat, všechno, co potřebuje k vyřízení požadavků, mu přijde od klienta. Dobře to taky separuje toho klienta od toho serveru, můžou se vyvíjet nezávisle na sobě a jak říkám, už jsme na to naráželi několikrát. No ale z hlediska RESTu jsou tam nějaká pravidla specifičtější, která je potřeba si uvědomit, že to tak je. A to je, že stav se eviduje nikoliv na tom serveru, ale u toho zdroje, u toho resourceu, o kterém se vlastně bavíme. Takže ten resource má nějaký stav. A tenhle ten stav toho resourceu, který vidíme v jeho reprezentaci, když si o něj řekneme, tak tenhle ten je stejný pro všechny klienty, kteří si řeknou o tu reprezentaci tohle z toho zdroje. Takže když budu mít reprezentaci sebe jako člověka, třeba ve formě HTML stránky, tak tenhle to reprezentuje můj stav a ten stav je stejný pro všechny klienty, kteří si o ní řeknou v jeden časový okamžik samozřejmě. No a když ten stav někdo změní, když na to má právo, třeba přidá přezdívku nebo něco podobného, tak tenhle ten změněný stav zase vidí všichni a vlastně ta změna stavu jedním tím klientem ovlivňuje všechny ostatní. Oproti tomu klient, ten nějaký stav mít může a ten je zase jenom jeho a ostatní klienti kolem něj, kteří komunikují se serverem, tak o něm vlastně nemusí nic vědět. Protože je REST založen na webovské architektuře a počítá se s tím, že se k tomu API budeme chovat, jako když přistupujeme k nějaké webovské stránce, tak některé odpovědi jsou kešovatelné. Stejně jako webovské stránky, které jsou statičtější, tak můžeme kešovat.
říct vždycky, jak dlouho asi ten stav té stránky vydrží. No a potom další, kdo si o tu samou stránku řekne, tak dostane tu nakešovanou odpověď místo toho, aby musel server počítat. Zrovna tak to bude s těmi voláními toho API, protože když si řekneme o nějakou reprezentaci té věci, tak to zase nějakou dobu definovanou vydrží. Čtvrtý princip se týká toho jednotného rozhraní, které se používá pro manipulaci s těmi zdroji. Jde o to, že těch zdrojů je velká spousta, ale bylo by dobré mít malou množinu operací, která je potřeba k tomu, aby jsme vykonali s ním API to, co potřebujeme vykonat. Typicky ty operace jsou CRUD operace, takže něco vytvoříme, něco zobrazíme, něco updateujeme, něco mažeme. No a pokud by bylo potřeba a hodně aplikací se na tom shodla, tak by bylo možné tu množinu operací jako ještě rozšířit, ale typicky si s těmi čtyřmi základními operacemi vystačíme. Je jeden takový protipříklad, na co si dát pozor. Zase se vidět často v APIčkách, která jsou dneska běžně dostupná, tak něco takového, že budeme jakoby operaci přidat třeba zákazníka a řekneme, které zákazníka chceme přidat. Což není dobrá praxe právě proto, že máme identifikovat ty zdroje a nad nimi potom dělat ty operace. A tohle to vlastně není identifikace zdroje, to je identifikace nějaké konkrétní operace, která ale se nám propašovala takhle do toho URI a je to spíš URI nějakého endpointu nebo něco takového. Není to dobré URI zdroje, takže tak tohle to nedělat v návrhu restovských APIček. Tam potřebujeme mít třeba kontejner pro zákazníky v tomhle případě a na něj budeme volat tu správnou operaci. Nepotřebujeme na to mít speciální endpoint. Tak, jak už jsem několikrát naznačoval, REST je architektonický styl a pokud máme restovskou službu, tak to automaticky nemusí znamenat, že ta služba je implementovaná pomocí HTTP. Může být implementována libovolně jinak. Vzpomeňme si třeba u V3C webových služeb, že jo, taky i když používali SOAP, tak nemusel ten SOAP ty zprávy běhat přes HTTP. Mohlo to běhat klidně přes třeba e-maily, klidně to mohlo běhat přes nějaký jiný messaging systém. A tady je to stejné. Nemusí to být HTTP, ale v naprosté většině případů to potom implementováno pomocí HTTP protokolu je. Ale jde o to prostě dodržovat ty principy. Cokoliv to ty principy splní, tak může být použito. Tak teď má poznámka k tomu, k té identifikaci zdrojů a jejich reprezentací. A když máme ten zdroj a chceme se dostat k jeho reprezentaci, jak to můžeme udělat, když má jiné URI? Jsou dva takové typické případy. Buď to z nějakého patternu víme, jak vypadají ty URI těch jednotlivých reprezentací, které mě zajímají. To je příklad tady na slajdu. Máme timeline nějakého uživatele na Twitteru a ta má podobu v JSON a podobu v XML. A liší se tím, že prostě ta v JSONu končí na .json, ta v XML končí na .xml. Já to nějakým způsobem vím a tím pádem si rovnou říkám o tu reprezentaci. A ani to nemusí být tak, že by vlastně ten samotný zdroj, to jeho URI, by bylo nějakým způsobem dereferencovatelné. Nemusí, stačí, když je dereferencovatelné URI těch reprezentací. Ale je ještě jiný způsob, který třeba já preferuju, protože je takový automatizovatelnější, dá všechno dohromady. Ten tedy vyžaduje to, aby URI toho zdroje samotného bylo taky dereferencovatelné. No a využívá se vlastně techniky, které se říká content negotiation na úrovni protokolu tady už HTTP. A funguje to tak, že klient si řekne o URI toho zdroje a řekne, v jakém formátu by si ten zdroj představoval reprezentovaný. No a server řekne, OK, tady máme reprezentaci v tomhle formátu, má jiný URI, protože jsme navržený podle restovských principů a pošlu to zpátky jako s návratem kódem 303, zná redirect na tu správnou reprezentaci a klient si stáhne tu reprezentaci, co chtěl. Technicky to tak vypadá takhle, takže já jsem klient, řeknu serveru, že chci reprezentaci zákazníka Johna v XML-ku, ať mi ji dá. Server řekne, no, tohle to mám, ale je to na jiném URI, tady custom XML s tímhle s tím parametrem a s návratovým kódem 303. No a klient tu informaci zpracuje a řekne si tedy o tu reprezentaci v XML-ku a tu dostane.
Kdybych chtěl nějakou jinou reprezentaci, tak server ho pošle někam jinam a tam bude ta jiná reprezentace, třeba v HTML nebo v ADF a v jiných formátech. Čili tohle to je standardní content negotiation v HTTP. Mimochodem, ta technika content negotiation se nestahuje jenom na formáty, stahuje se třeba i na jazyky a podobně. Hráli jsme si, že na cvičení s tím, aby nám Google dal španělskou stránku a podobně, tak tam jsme řekli, že ne, že chceme jiný formát, ale že chceme jiný jazyk a Google nám ho buď rovnou dá, to je taky možnost, anebo by nás mohl třeba poslat na nějakou stránku ve španělštině. Tenhle ta technika se dá poměrně jednoduše implementovat na straně webového serveru. Pokud třeba znáte webový server Apache, tak ten má takovouhle syntaxi pro pravidla. No a úplně jednoduše se dá zařídit, že když si někdo řekne o nějaké URL a chce třeba tady reprezentaci ADF XML, tak že ho pošleme na soubor .rdf, který tuhle reprezentaci obsahuje a s návratovým kódem 303, protože tak je to definované. No a server tenhle ten požadavek takhle vyřídí. Další věc, co se týče identifikace, tak je to, jak má vlastně vypadat to URL. My jsme viděli URL, které nebylo úplně pěkné, mělo v sobě nějaké parametry a zkrátka není to úplně, řekněme, čisté. A existuje pojem čisté URL, clean URL, který vlastně říká nebo označuje ta URL, která v sobě nemají ty části parametrů a fragmentů a mají všechno vlastně schované v té cestě. Takže a tyhle jsou preferované, je vidět, že je to takové čitelnější to URL, čili company.org, customer a John, lepší než company.org, customer a John v nějakém query parametru nebo něčem podobném. A zase ty clean URL, i když už máme aplikaci, která třeba implementuje tu druhou možnost, tak ty clean URL se dají zajistit pomocí jednoduchého pravidla zase na straně serveru. Takže se nám třeba customer John přeloží automaticky na tu druhou variantu, ale uživatel může používat ty clean URL. Teď tedy, jak je to s těmi metodami. A pokud se teda bavíme o těch CRUD operacích, create, retrieve, update a delete, tak potom to mapování na protokol HTTP, které se obvykle používá, vypadá takhle. Pomocí metody get dostaneme, to je to retrieve, takže dostaneme stav toho daného zdroje, jeho reprezentaci. Pomocí metody put, to je to, no to je spíš jakoby replace, tak nahráme nový stav daného zdroje. Jo, dalo by se říct, že to je update, ale typicky to znamená, že opravdu přepíšu tu reprezentaci, tou reprezentací, kterou poskytuju. Delete smaže ten daný zdroj a post ho nějakým způsobem updateuje. Je tady ještě rozdíl v té vlastnosti idempotence těch metod, takže u getu a u putu a u deletu předpokládám, že jsou idempotentní. Můžu je spustit kolikrát chci se stejnými parametry, výsledek bude vždycky stejný. Takže přečtu si vždycky to samé, když xkrát něco přepíšu něčím novým, tak nakonec tam bude to nové a tak dále. Neplatí to pro tu metodu post. Ta opravdu ten zdroj updateuje a může, nebo typicky není idempotentní. No, dobře, takže to jsou nějaké principy a na druhé straně máme reálná API a my si teďka chceme říct nebo nějak si je rozdělit, jak moc vlastně existující API je restovské nebo odpovídá té restovské architektuře. A k tomu existuje model. Je to Richardson Maturity Model, má různé grafické zobrazení. Jedno vypadá takhle, to je takové nejjednodušší. Jiné vypadá takhle, to je takové víc popisné, víc je z toho obrázku vidět, o co jde. Další vypadá takhle, to se trošku naváží do webových služeb založených na těch standardech konzorcia V3C. Nicméně každý z nich má 4 úrovně. Takovou základní, a ta základní je level 0. Ta základní úroveň level 0 vychází z toho, že to je vlastně to, co známe z těch webových služeb konzorcia V3C. Máme jedno URL, to je to URL endpointu, a máme jednu metodu, kterou používáme pro komunikaci s tím endpointem. Čili v kontextu soukovských webových služeb máme opravdu endpoint URL a pak máme metodu post, kterou
na ten endpoint URL posíláme XML-kovou souposkou zprávu, která obsahuje všechno, co je potřeba, aby ta služba vyřídila ten daný požadavek. Tohle to znamená, že vlastně ten protokol HTTP využíváme jenom jako tunelovací mechanismus, který nám zařídí, že z jedné strany se dostane ta zpráva, ta souposka na druhý konec toho kanálu a to je všechno. Ničemu jinému se toho HTTP nepoužívá. V případě RPC, což jsme viděli taky vlastně na cvičeních, tak nakonec ani ten SOAP se nemusí použít ničemu jinému než zajištění vlastně nějakého volání vzdáleného nějaký metody. Fajn, tak tomu se tady v tomhle tom říká the swamp of POX. POX je plain old XML, takže ale taky to jsou neštovice, že? Takže proto říkám, že se tenhle ten rovna model trošičku naváží do těch 30-ových služeb. Dobře, takže tohle to známe, level 0. Tak pojďme teda se podívat na to, jak pro pořádek, že jo, protože to samozřejmě víme, ale jak se tenhle ten level 0 ovládá takhle lápy. A budeme mít příklad, že si chceme u doktora objednat schůzku a domluvit se pomocí webové služby, kterou ten doktor má. No, máme k dispozici level 0 webovou službu, čili tam má jeden endpoint URL a umí přijímat jenom post z HTTP metodu. Čili ten endpoint URL je to, co tady vidíme a pošleme tam pomocí post požadavek na bukování nějakého slotu u doktora M. Jones na dané datum. A dostaneme HTTP odpověď 200, OK, a dostaneme zase v XML-ku takhle seznam těch slotů, které jsou volné a které si můžeme zabukovat. No dobře, tak my si vybereme nějaký slot a chceme si ho teda opravdu zabukovat. Takže máme zase stejný endpoint, stejnou metodu, akorát to tělo té zprávy je jiné, tentokrát už to není dotaz na to, které sloty jsou k dispozici, ale je to požadavek na to si ten slot zabukovat. Takže se chceme zabukovat, no a když to jde dobře, dostaneme zase 200 OK a máme zabukovanou schůzku u toho doktora. Pro nás. Když to není dobře, tak dostaneme taky 200 OK, ale dozvíme se z toho těla té zprávy, že to vlastně nevyšlo a že ten slot už třeba nám někdo vyfouknul a že musíme dělat něco jiného. Tak takhle se komunikuje s level 0 webovou službou. Tak, no a pojďme teda o jedno výš. Takže teďka vezmeme v úvahu to, že každý zdroj má své vlastní URL, které je tedy unikátní, globálně jednoznačné. A pojďme tedy se podívat na to, co se změní. Tak teďka už nemáme jedno endpoint URL, ale každý zdroj má své vlastní URL. Ale máme pořád jenom jednu HTTP metodu, kterou můžeme použít. Takže víme, že tady na tom URL Dr. M. Jones se můžeme zeptat na to, jaké ty sloty má k dispozici ten daný doktor. Takže tam postneme tady takovýhle požadavek a dostaneme zase 200 OK a dostaneme seznam těch slotů, které jsou k dispozici. My si nějaký vybereme a na URL toho slotu pošleme tedy request, že chceme si ho zabukovat. No a když vše jde dobře, tak dostaneme ano, ten slot byl zabukován. Takže co se změnilo, že si povídáme s vlastně webovou službou, která má několik těch endpoint URL vlastně pro každý resource vlastní. Dobře, tak teď jdeme zase o úroveň výš a chceme použít ty HTTP metody tak, jak bychom podle RESTu je používat měli, takže mapované na CRUD operace. A samozřejmě platí to, že každý zdroj má své URL. Takže co se změní? Tak první, co se změní, je to, jak si řekneme o ty volné sloty. Už tam nebudeme postovat nějaký XML požadavek, který říká, že si říkáme o volné sloty, ale máme metodu GET, která nám umožní se zeptat rovnou na nějaké konkrétní sloty, dát tam nějaké parametry, třeba, že nás zajímají v konkrétní části, co jsou k dispozici. A jako požadavek dostaneme zase stejný seznam slotů, které jsou k dispozici. Tady se vlastně nic nemění, ale mění se ta metoda, protože jsme si akorát chtěli něco přečíst, takže metoda GET. Teď ten požadavek na to bukování, tak zase pošleme pomocí metody POST, protože ta je mapovaná na tu správnou operaci a postujeme to na ten slot, který jsme si vybrali. No a zpátky se nám vrátí odpověď,
No ale s těmi HTTP metodami se pojí i správnější nebo kompletnější, nebo zkrátka sofistikovanější používání HTTP návratových hodnot. Takže tady zjistíme ano, tím postem jsme vytvořili zdroj, takže to je 201, ten zdroj reprezentuje tu naší zabukovanou schůzku a zjistíme, kde se ten zdroj nachází, protože to je nový zdroj s novým URL, server nám musí říct, kde to nové URL je, aby jsme s tím mohli něco dělat. Takže my zjistíme, že v tom slotu 1, 2, 3, 4 máme tu naši schůzku, no a nějaké informace o tom. Tak, teď může se stát, že mezi tím nám ten slot zase někdo vyfouknul. Když se to stane, tak dostaneme zpátky zase jiný návratový HTTP kód, třeba 409 konflikt nebo něco podobného a z toho víme, že je něco špatně a musíme se zeptat znovu. Takže teď už každý zdroj má své URL a používáme pro ovládání toho API různé HTTP metody. Pojďme si tedy přidat ještě jednu úroveň a to je právě ty hypermedia ovládací prvky. To je to, co nám vlastně tam pořád chybí. A to, co jsem úplně na začátku říkal, že je nejčastější problém s restovskými službami, že to tam vlastně není. Tak ani tady u těch level 2 služeb to nebylo. Mimochodem ten level 2 je to, kde většina služeb, které se vydávají za restovské, tak zhruba tak se nachází. Občas je to ten level 1, že má jenom ty různé zdroje, různá URI. Občas je to ten level 2, že tam jsou i ty různé metody, které nám umožní s tím pracovat. No, a co je tedy level 3 Hypermedia Controls? Jde o to, aby jsme se jako klienti mohli tím apíčkem navigovat. Takže my potřebujeme vědět, když nám server odpoví, co můžeme dělat dál. Aniž bychom to věděli dopředu. Server nám to zkrátka řekne. A bude to podobné, jako když si procházíme webovou stránku a teprve až když ji vidíme, tak na ní vidíme ty odkazy, které vedou tam, kam můžeme jít dál. Takže zase si řekneme o ty sloty nějakého doktora, že si chceme zabukovat schůzku. No a teď se změní ta odpověď. Budou tam zase ty sloty, které jsou k dispozici, ale u každého slotu vidím, kde si ten slot můžu zarezervovat. Takže vidím, že když mě zajímá slot 1, 2, 3, 4, tak mám jít na URL link rel slot book a tam mám jinak na slot 1, 2, 3, 4, tak a mám tam pomocí HTTP metody post poslat požadavek. Tady to rel nám říká, to je specifikace toho, co znamená vlastně ta daná operace. To znamená, že se předpokládá, že teďka to moje API je popsáno nějakým media typem a v tom media typu je řečeno, že link rel slot book znamená zarezervovat a link rel, jo, tady to je taky zarezervovat. Takže tahle ta operace namapovaná na HTTP post odpovídá tomu, že tedy bukuju ten slot. No a protože vím, kam chci jít, to znamená, chci jít tady na ten slot 1.24, tak já tam jdu a postuju tam ten požadavek. To, jak má vypadat ta zpráva, tak je také popsáno v tom media typu, který popisuje, jak pracovat s tím daným API. Takže vím, jak ta zpráva má vypadat, vím, kam ji mám poslat, tak ji tam pošlu pomocí postu, no a zpátky dostanu ano, tenhle ten slot byl zabukován a co teď? Teď můžu jít dál, můžu tu schůzku zrušit, nebo si tam můžu naordinovat nějaké vyšetření další, nebo něco podobného, ale vždycky vidím v té odpovědi, kam tedy můžu jít dál. No a tomhle se tedy říká HTS, Hypermedia Controls v těch odpovědích toho serveru. No, ani na této úrovni se pořád ještě univerzálně nedá říct, že ta webová služba má restovské API, protože tam ještě část těch principů z té architektury chybí. Například to, že tedy, ano, když už tam máme i ty hypermedia controls, tak pořád musí platit, že ty URI se klient dozví vždycky od toho serveru a nikdy je nebude mít zadrátované nějakým způsobem u sebe. Nebude prostě předpokládat, že ví, na které URI si má požádat o danou věc. Vždycky mu to musí vrátit server a ten klient na to musí záviset. Čili server si může kdykoliv rozmyslet, jak ta URI budou vypadat, změní si to, ale všichni klienti fungují dál, protože nikdo nemá to URI zadrátované a server začne posílat ta nová URI. Tak to je jedna vlastnost, kterou to API musí mít. A další vlastnost, ten formát, který mi si povídá, tak musí být někde popsán jako nějaký media type. Musí tedy být řečeno, jak vypadají ty zprávy,
které se tam budou posílat. No. A restovské API se dá poznat tak, že k tomu, aby jsme ho mohli ovládat, tak nám vlastně stačí dvě věci. Vědět ten formát, ten media type, a mít nějaké první URL, se kterým si můžeme začít povídat, protože všechny další URL už by nám vlastně server měl říct tím, jak si s ním budeme povídat. Takže pak se dá říct, že máme teda restovskou webovou službu. No a teď už by mělo být jasné, že opravdu ta restovská webová služba je něco jako webová aplikace pro lidi, akorát, že to je pro stroje. A vždycky se dozvím, kam můžu jít dál, dozvím se ten kontext a takhle to tedy může fungovat. Je potřeba ještě rozlišit, a to už jsme na hodně technické úrovni, vlastně dva typy zdrojů, které se nám typicky vyskytují v nějakém API. A to jsou kolekce a potom nějaké individuální zdroje. A liší se to, co vlastně znamenají ty jednotlivé operace, které jsou namapovány na HTTP, podle toho, jestli je volám na zdroj, který je kolekce, anebo na zdroj, který je samostatný zdroj. A může to mít nějaké důsledky. Například u toho, u getu, to funguje tak, jak bychom čekali. Čili přečtu si buď to reprezentaci toho jednoho zdroje, anebo reprezentaci té kolekce. Ale třeba už put může být trošku překvapení, zatímco u toho jednotlivého zdroje zkrátka přepíšu ten zdroj, tak u té kolekce přepíšu celou tu kolekci. Takže pokud ona obsahovala třeba 10 prvků a já ji nahradím kolekcí, která obsahuje jeden prvek, tak nahradím celou tu kolekci, což může být třeba někdy trošku nebezpečné. No a pak tu kolekci samozřejmě můžu mazat. No a pak další rozdíl je u postu, který se typicky právě používá pro přidání nějakého nového prvku do kolekce. Tam je to jasné. No a nebo přidání nějaké části. To jsme viděli u toho slotu, který jsme si zabukovali a vytvořil se tam zdroj appointment pod tímhle s tím slotem. Takže to nebyla úplně kolekce. A zatímco ten zdroj, který by byl třeba lomeno slot, tak to by byla právě ta kolekce, která obsahuje všechny ty sloty. No a takhle tedy vypadá restovské API. A zbývá si ho srovnat s tím, co už známe z soukovských nebo V3C style webových služeb. A je tady taková analogie, která srovnává ty dva přístupy pomocí dopisu. A je to takhle, že posílat něco pomocí soupu je jako posílat dopis v obálce. Protože soup, že jo, známe, že ty data zabalí do obálky, přidá hlavičky a tak dále. Když to rest je pohlednice, to znamená, že se s ním dá nakládat snadněji, je omezenější, je stručnější, a tak dále, ale ta analogie tady trošku pokulhává, protože samozřejmě REST je možná stručnější, ale neznamená to, že bychom restovskou webovou službou nemohli třeba přenášet stejné objemy dat jako soupovskou webovou službou, to tak samozřejmě není. Ale můžeme to srovnat i trošku techničtěji a třeba pomocí datových formátů, kde ve 3C webových službách sice teoreticky můžeme také používat více formátů, ale zase v naprosté většině V3C webových služeb se vždycky používá XML-ko. U restovských webových služeb těch formátů je celá řada, používají se různě. Oba dva ty přístupy jsou bezestavové. REST trošku více se zaměřuje na to, aby jsme mohli kešovat různé volání těch služeb, což v soupu úplně tak se s tím nepočítá. Pak je tady rozdíl v tom v používání HTTP metod, kde soup se vystačí s postem, když to REST má mapované ty jednotlivé HTTP metody na takové jasně definované operace. Je tady rozdíl třeba v zabezpečení. V RESTu si povídáme přes protokol HTTP a tím pádem máme zabezpečení point to point. Zkrátka ten, kdo je na druhé straně, tak pokud používá třeba protokol HTTPS, tak ta naše komunikace je zabezpečená. Což u soupovské webové služby je trošku pokročilejší, tam máme end-to-end zabezpečení, takže i když tam máme ty mezilehlé uzly, ty intermediaries, tak tu zprávu, pokud nechceme, tak třeba ty intermediaries nepřečtou a máme vlastně zabezpečení od původce té zprávy až k tomu konečnému příjemci. No a pak je tady ještě asynchronní zpracování. U RESTu, když nějaký požadavek by trval dlouho, tak se nám může vrátit odpověď 202. Ano, přijali jsme požadavek a
řekneme vám, až bude vyřízen, nebo tady se kontrolujte nějakou frontu a tam ten požadavek najdete a uvidíte, kdy bude vyřízen. U soupu něco takového je taky, je to jedno z těch zase něco rozšíření, které jsme ovšem neprobírali. No, takže to je k tomu, jak vypadá restovské APIčko. A je tady ještě jedna věc, kterou chci zmínit, a to je Waddle, což není zase standard, ale je to způsob, který se používá k popisu toho, jak vlastně vypadá takové restovské API. Je to jeden z možných. Na cvičení si pak, nebo v rámci domácí úlohy, se cvičení si pak zkusíme ještě jiný popis pomocí Open API. Nicméně Waddle je starší přístup a jak to vypadá. No je to zase XML-kový dokument, který popisuje, jaké ty zdroje vlastně v tom APIčku jsou a jaké metody se na nich dají volat, s jakými parametry. Čili tady máme nějakou knihovnu. Máme tady základní URI a potom máme knihy, což je jakoby nový zdroj knihy a víme, že na tom zdroji můžeme volat metodu get. No a potom pod tím zdrojem knihy máme další zdroj, který se vyznačuje tím, že to je knihy lomeno a teďka nějaké číslo. To číslo je parametr. Je to parametr, který se ale vyskytuje v cestě URI. Je povinný, ten styl template říká, že to je parametr, který se vyskytuje v cestě, no a má to jméno book ID, které se vyskytuje v cestě tady v téhle syntaxi. Takže můžeme volat na book slomeno 1234, třeba metody get a delete, tím, že to 1234 se stane parametrem book ID. No a pak máme další zdroj, reviews, tam máme metodu get, bere zase parametry, tentokrát to jsou parametry ve stylu query, což jsou ty parametry, které jsou za otazníkem v tom URL. A tady máme třeba stránku a její velikost. No a pak se taky dozvíme, že tenhle zdroj nám odpoví s kódem 200 a je schopen nám poskytnout reprezentaci v XML a v JSONu. Takže zhruba takovýhle popis restovského API. Například ten nástroj Soap UI, který jsme používali pro Wizzle, tak podporu pro Waddle má taky, takže si to již tak můžete vyzkoušet. Poslední věc, kdyby vás Waddle z nějakého důvodu zaujal, tak ho uvidíme na cvičení, protože vlastně ty knihovny, které implementují ty restovské webové služby, tak taky generují ten Waddle popis té služby, takže tam tohle to můžeme vidět. Tak je ještě další, jsou ještě další dva styly toho, jak se dá popsat, že služba bere nějaké parametry. My jsme viděli ten styl template, to znamená parametry jako z cesty. Viděli jsme styl query, což znamená, že parametr je za otazníkem. Ale pak je ještě styl header, kdy nějaký parametr může se nalézat v HTTP hlavičce toho požadavku. A potom poslední styl matrix, který vypadá takhle, že za tím URL toho zdroje je středníkem oddělená sada těch parametrů a ty se dávají před ty parametry typu query. No a to je všechno i pro dnešek. Takže to bylo stručně k restovským webovým službám. Nějaké dotazy?